Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je poslanec SPD, pan Jiří Kobza. Pane poslanče, dobrý večer a vítejte opět na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer vám i posluchačům a děkuji velice za pozvání a je prima tady zase být. Je to vždycky dobrý popovídání. No a my začneme asi s tím nejdůležitějším. Po ohromné snaze, a já teď budu trochu neskromný a řeknu i za pomoci Svobodného rádia, se podařila dobrá věc, že i proti vůli pražské organizace, která vás vůbec nechtěla dát na kandidátku, tak jste přece jenom na té kandidáce, na pražské kandidáce do sněmovních voleb se objevil. A pro mě je v podstatě zklamáním, že až na čtvrtém místě. Nicméně už teď apeluju na všechny naše posluchače, aby pražské posluchače, voliče SPD, aby volili kandidátku SPD a kroužkovali čtyřku, tedy pana magistra Kobzu. Ale jenom jeden využili, jenom jeden kroužek. I když ta zákon umožňuje víc, ale čím víc kroužků by se tam objevilo, tím víc by se preferenční hlasy rozmělnili a tím hůř by se postupovalo Jiřímu Kobzovi vzhůru tak, aby se dostal do sněmovny. Takže prosím vás, myslete na to. Tak já se omlouvám za ten dlouhý úvod a teď by mě zajímal váš názor na to. Já si myslím, že jste rád, že jste se... Já bych v první řadě chtěl velice poděkovat všem, kteří se za mě postavili, protože myslím si, že bez nich by to asi takhle nedopadlo. A protože sám považuji ten úkol, který jsem si přece vzal, když jsem šel do politiky, zastavit nástup socialistů, zastavit nástup Evropské unie, prostě zachránit tenhle stát, zachovat ho pro naše děti, tak ten úkol jsem během toho prvního období nestačil splnit. Tak jsem nesmírně vděčný, že mě prostě umožňují prostě bojovat o to, abych mohl v této práci pokračovat. A jak jsem řekl na srazu přátel Svobodného rádia před 2 lety, já půjdu z kůží na trh, ale bez podpory lidí a bez jejich souhlasu a bez toho, že se v určitém momentu postaví oni za mě, tak prostě budu sám voják v poli a nic nezmůžu. Takže já to beru tak, že jsme, nechci říct jeden tým, to už je takový zprofanovaný, ale řekl bych, že máme společné vědomí zodpovědnosti za tento stát, za budoucnost našich dětí a vnuků. A společně za to chceme bojovat a každý svým způsobem, někdo tím, že se postaví za mě, já tím, že si půjdu nechat vynadat někam a budu vymýšlet prostě spoustu dalších věcí, jak se aspoň zpříčit hrdle Evropské unii a těm, kteří ji vedou. A jak jsem řekl, prostě jsem velice vděčen za všechny, kteří se za mě postavili, ale chtěl bych říct, že ten boj ještě nekončí. Vlastně máme teďko první kolo za sebou, jdeme do dalšího kola. A to druhý kolo, to bude samozřejmě tvrdší, protože vždycky to první kolo je takový zahřívací, aby se zjistilo, že ten druhý se udrží na nohou a pak v tom druhém tam už to jde na ostro. Jo, to mají ještě všichni oba dva mají dost síly, jo, a teďko prostě jde o to, kdo z koho. Takže nás čeká teďko druhé kolo. Já doufám, že vydržíme spolu, doufám, že potáhneme spolu za jeden provaz, protože ty volby, které nás čekají, jsou tak přelomové a tak zásadní, že je můžeme srovnat snad s volbama v roce 1948. Jde o volby, které skutečně mohou změnit kompletně orientaci České republiky a především osud českého národa jako takového. A věřte mi, za to stojí bojovat, aby se to nestalo. Takže děkuji ještě jednou za veškerou podporu a za tu, kterou jsem dostal a prosím o podporu do budoucích bojů. To znamená do říjnových voleb a já znova říkám a znova apeluju na všechny, kdo nás poslouchají a budu to dělat až do voleb a jsou z Prahy, tak aby opravdu volili poctivě SPD a kroužkovali čtyřku Jiřího Kobzu.
Vy jste, pane poslanče, říkal, nejenom před dvěma lety, ale i v té vaší knize, kterou jsem tady četl, že jdete schůží na trh. Měl jste několik cílů, několik tezí. Já vím, že vy jste byl velmi aktivní v tom, že jste pořádal přímo ve sněmovně semináře. A mě by zajímalo, jaké ty ohlasy na ty vaše semináře byly, jak se na ně dívala veřejnost, jak byly sledované, takže trošku popovídat o tom, to je vaše velmi velké plus, já to tak vnímám, tak jestli v tom i další sněmovně, kam věřím, že určitě budete zvolen, tak jestli budete pokračovat v tom, co jste dělal, jestli se budete stále vymezovat proti tomu ohromnému nebezpečí, a to je islamizace Evropy. Tak ono těch nebezpečí je daleko víc. Ano, je. Já jsem velmi vděčný za toto pozvání, že tady můžu být, protože jsem cítil jako svoji povinnost vlastně, abych posluchačům Svobodného rádia vlastně složil účty, protože já jsem jim něco slíbil a oni třeba nevědí, co všechno jsem dělal. Takže já bych rád právě tady zaprvé, než přejdu teda k detailům o těch seminářích, tak bych jim rád řekl, co jsem vlastně dělal v té sněmovně za to minulé období. Tak do toho. Protože já si myslím, že to jsou záležitosti, které skutečně asi ne každý nebo skoro žádný poslanec dělal. Jo? Takže když pominu přípravu a vydání té knížky, o které jste mluvil, Z kůží na trh, tak jsem dělal například 19 přednášek pro studenty pražských středních škol na téma islám a zahraniční služba, zahraniční politik. Udělal jsem 6 prohlídek poslanecké sněmovny pro studenty právě těchto středních škol. Těch seminářů, které jsem dělal, bylo 8. Bylo to na téma rezervy sociálního systému. To byl seminář, který byl věnován bezdomovectví a tomu, jak snadno a rychle se člověk stane bezdomovcem v naší společnosti a jak v podstatě sám nemá nejmenší šanci se z toho marastu dostat. Jo, protože o tom se moc nemluví, moc se o tom neví, ale skutečně to je takovej fofr, že já jsem se nestačil divit, když jsem slyšel právě ty příběhy, které tam zaznívaly. Jo, ať už to byly seniori, kteří byli v nájemním bytu a jeden umřel a ten druhý to neutáhl z důchodu, nebo někdo měl rodinu, hypotéku, auto na leasing a dostal infarkt a najednou prostě všechno přišel. Jo? Protože jediné, co mu zůstalo, byly exekuce za ty nesplacené splátky. Jo? A prostě to jako skutečně bylo depresivní nesmírně. Nesmírně. Jsem rád, že jsem udělal. Další seminář byla ekonomie pro 21. století. Proč jsem dělal tenhle ten seminář? Jednak teda jsem kdysi absolvoval postgraduál na ekonomické škole vysoké a tak mě to zajímalo, protože dneska světem hýbou nekryté peníze. Víte, že v roce 1973 byly vypovězeny Bretton-Woodské dohody o krytí dolaru zlatem. A od té doby dolar má cenu jenom toho papíru, na kterém je natištěný. A teďko vlastně máme tady globalizaci, ty nekryté peníze hýbou světem, ale není tady žádná teorie, která by říkala, kam to vede, co se stane, nebo co bude na konci, anebo jak z toho. Jo, rozumíte? Tak jsem pozval prostě špičkové ekonomy, aby o tom přednášeli. Další seminář, který jsem dělal, se jmenoval Svoboda slova a právo občana na pravdu. Tam musím říct, že ten sál byl nabitý, že tam nebylo kam plivnout. To bylo dobrý a ku podivu sami novináři tam byli ze všech možných redakcí a až na jednu slečnu z Reflexů si nikdo nedovolil tento téma zpochybnit. Pak bylo další zajímavý seminář, byl na téma energetická bezpečnost a budoucnost ČR, to se teprve rozjíždila diskuze na téma Dukovany. Jo? Takže jsem měl takový pocit, že je dobrý o tom začít mluvit. Bohužel zřejmě to nedošlo na ministerstvo průmyslu a obchodu ani na vládu. Další seminář byl Děti a drogy. A to byl mazec, teda vám můžu říct. Jo? Protože a my jsme tam měli skutečně špičkové experty, ať už z hlediska psychiatrie, pediatrie, drogové závislosti, bezpečnosti,
Jo, prostě z hlediska různých i neziskovek, který se starají o ty děti, který propadly drogám. Drsný zážitek. No, potom další seminář, který byl, se jmenoval Pronásledování křesťanů v 21. století. Když vystřílel ten Novozélanďan vlastně v Christchurch tu mešitu, tak byl z toho obrovský, obrovský poprask. Ale že ve stejný moment v Nigérii muslimské milice vystřílely do posledního mimina dvě křesťanské vesnice, tak potom neštěk pes. Mě to naštvalo a říkal jsem si, musím k tomu udělat nějaký seminář, aby se o tom začalo mluvit konečně. A teď si představte, že třeba některé speakery, které jsem tam měl pozvané, kteří byli ze školství, tak já bych to řekl, nechci jmenovat tu dotyčnou politickou stranu, ale její příznivci je vzali do presu, začali jim vyhrožovat, že je nechají přes akademický senát vyhodit, že je budou šikanovat, že prostě pomluví ve všech nějakých tiskách a takový, že skutečně některý speakery, kteří se třeba přímo tímto tématem zabývají, tak je odradili od toho, aby sem přišli na ten seminář. Já si zkusím tipnout. Nejednalo se o piráty. Já myslím, že každému to dojde. No, další byl koncept přímé demokracie, protože jsem pracoval se Švýcary a tak mě zajímalo, jak to tam mají. Zkoušeli jsme, jestli by někdo z jejich kantonu přijel o tom přednášet, nakonec se nám to nepodařilo, ale přesto všechno to bylo zajímavé, protože ten koncept té přímé demokracie je skutečně velmi zajímavý. Velmi zajímavý a stojí za úvahu, protože to je to, čeho se ti socialisti s centrálně řízeným hospodářstvím a s popřením majetku strašně bojejí. Jo? Že by si lidi řekli, jak to chtějí tady. No a poslední seminář, který jsem dělal ve spolupráci s Alenou Vitáskovou a nad kterým vzal patronát prezident Zeman, se jmenoval Spravedlnost a vymahatelnost práva s takovou řečnickou otázkou, jestli žijeme vůbec v právním státě. A ten byl taky velmi výživný. A já jsem ke každému tomu semináři, aby ty přednášky, které tam zazní, tak aby nezapadly, aby zůstaly zachovány, tak já jsem ke každému tomu semináři nechal ty přednášky přepsat a vydal jsem sborníky k tomu. Jo? Takže některé ještě mám, kdyby to někoho zajímalo, některé už ne, třeba ty rezervy sociálního systému, těch jsem vydal jenom 500 a to už je pryč, ale pořád prostě jako to byly záležitosti, vidíte, že to byly jako velmi různá témata, ale velmi důležitá témata pro naši společnost a pro náš stát. Jo. No kromě toho samozřejmě jsem pracoval ve sněmovně, jsem dělal 6x zpravodaje sněmovního tisku na mezinárodní smlouvy, měl jsem 10 pozměňovacích návrhů ke státnímu rozpočtu, které spočívaly zejména ve snížení neefektivních výdajů na zahraniční rozvojovou pomoc a na zrušení tzv. Transformační spolupráce. To je takovej eufemismus, podle kterého se naše neziskovky podílejí na podvracení zahraničních režimů. To, co dělá Soros u nás, tak naše neziskovky dělají v zahraničí. Jo. A aby se snížily výdaje na příspěvky mezinárodním organizacím a peněžní dary nějakým institucím do zahraničí, prostě který nic nepřinášejí, aby se posílil český vnitrostranický záchranný systém, aby se posílily rezervy na řešení krizových situací a posílení dávek osobám se zdravotním postižením, na pomůcky invalidů, na posílení rozpočtu na české sociální služby a tak dále. Je toho dlouho. Bohužel teda vždycky mě přehlasovali, vždycky jako mě to smetli ze stolu, takže místo, abychom podporovali naše invalidy a nějaké smysluplné akce, tak podporujeme gruzínské včelaře a bosenské mlékaře a zambijské farmáře a de facto tím podporujeme neziskovky, protože všechny tyto projekty se provádějí prostřednictvím právě neziskovek, které značnou část těch peněz, v podstatě spotřebují pro svůj vlastní provoz. A dokonce mě odmítli i takový akce, jako třeba vytvoření rozpočtové položky na humanitární pomoc Jemenu během občanské války, kde vládnul hladomor. Tam prostě umírali, tam po 20 tisících mrtvých civilistech přestali zveřejňovat statistiky mrtvých. Jo? A to, co se dělo v Jemenu, to bylo takový peklo, to si těžko může někdo představit. Jo? Chtěl jsem vytvořit rozpočtovou položku na humanitární pomoc
Arménii pro osoby postižené válkou na Horním Karabachu, protože tam se jednalo o desítky tisíc vysídlených lidí, stejně jako vysídlili naše lidi ze Sudet v roce 1939. Jo, taky mi to odmítli. Ale to, co se mi povedlo, i když v podstatě vláda na to nebrala ohled, byl návrh a prosazení usnesení sněmovny, aby zahraniční rozvojová pomoc šla přednostně do těch zemí, které spolupracují při repatriacích svých občanů a kterým byla zamítnuta žádost o pobyt a azyl. Jo? No, potom jako ta zahraniční rozvojová pomoc v podstatě s tou bojuju celou dobu, ale bohužel jako máme málo hlasů na to, aby jsme to protlačili. Ale nicméně aspoň se snažím to tam nacpat. Jo? Ano, měl jsem návrh konceptu řešení ilegální hromadné migrace z Blízkého středního východu právě ve spolupráci s klíčovými zeměmi regionu, zejména s Jordánskem. Tím, že jsem se snažil vytvořit další kapitolu pomoci Jordánsku. Protože do Jordánska vlastně šly první vlny uprchlíků ze všech válek v oblasti. Jo, to znamená z Jemenu, ze Sýrie, z Iráku. A teďko Jordánsko, chudá země s velmi omezenýma vlastníma zdrojema, tak v podstatě má co dělat, aby ty lidi vůbec uživila, aby jim dala práci. A tam dochází k takovému paradoxu. Já jsem byl v Jordánsku dvakrát teďko před rokem a před rokem a půl. Tam dochází k takové situaci, kdy tam přijíždějí neziskovky, které pomáhají těm uprchlíkům, uvozovkám nebo migrantům. A jenomže Jordánci místní jsou stejně chudí jako ti uprchlíci. Jo. A teďko se cítějí ošizený, protože jako nechápe, když je někdo ze Sýrie, tak něco dostane a on, že je Jordánec, tak nedostane nic. Jo. A vyvolává to poměrně vysoký sociální napětí v Jordánsku. Když jsem tam byl, tak zrovna stávkovali učitelé, stávkovali muláhové, což jako mě nesmírně bavilo, protože po zkušenostech z Iránu jsem si neuměl představit, jak stávkuje muláh. Stávkovali. Jo. Pak jsem samozřejmě vedl... Musíte říct, co to je muláh. Muláh to je duchovní muslimský. To jsou ty, kteří zpívají na těch mešitách. Ano. Ne, to jsou muezíni zase. To jsou muezíni. Muláhové jsou vyloženě ty, kteří vedou kázání, vedou modlitby, říkají těm lidem, co mají a co nemají dělat. Jo. No, takže pracoval jsem ve výboru pro migraci parlamentního shromáždění Rady Evropy, přes který vlastně jsem se dostal do mnoha uprchlických táborů v rámci Evropy, abych zjistil, jaká je tam situace, abych zjistil prostě, jestli je pravda to, co se tady povídá a vůbec jako... Bylo to zajímavé, protože vlastně tím, že jsem viděl uprchlický tábory přímo ve válečných zónách a pak jsem přijel do Švýcarska, do Rakouska, do Maďarska, že jo, kde ti lidi žili v naprostém luxusu proti tomu, tak samozřejmě ta situace potom jako v prizmatu těchto zkušeností vypadá úplně jinak a podle toho taky jednám, že jo, taky mě tam nemají rádi, že jo, protože jim to vždycky tam nějak rozvracím. No. 14krát jsem byl na jednání to vždycky na týden, jo. Rady Evropy. No. Dělal jsem takovej návrh třeba na to, aby 15. březen byl památný den výročí okupace Československa německou armádou. Protože, jak se teďko říká, že nás okupovali nacisté, to není pravda. Tady žádnej sjezd nacistický strany nebyl. Nás okupoval Wehrmacht. Jo? Takže to byla německá armáda. Takže jsem to chtěl upřesnit, ale samozřejmě zase to neprošlo přes vládní koalici. A samozřejmě spolu ruku v ruce s těma takzvaně demokratickýma stranama. To, co je zajímavé, byl jsem spolutvůrcem zákona o nakládání se zbraněmi, když se dělal nový zbrojní zákon, kdy se jednalo vlastně o to, co bude s brannými spolky, jakým způsobem s nima bude zacházeno. Jo, víte dobře, bavili jsme se o těch domobranách, že ten první návrh, který představil ministr Hamáček, v podstatě byl velmi striktně zaměřený proti těm domobranám. Já jsem tam vnesl tu základní filozofii, že ministerstvo vnitra nemá s domobranama bojovat, ale že jim má velet. Jo? A že má využít právě ozbrojený lidi proto, aby posílil svůj vlastní bezpečnostní systém, když bude zapotřebí, protože policie má regionální strukturu. V každé vesnici je nějaký místní policista, který, když bude zapotřebí a bude potřebovat prostě vytvořit hlídky, tak ví, za kým má jít, jsou to lidi, kteří se znají.
jsou ve známém terénu a prostě má to hlavu a patu tohleto. Takže o tom jsme se jako hodně bojovali, nakonec výsledek vědí všichni, kdo mají, to mají zbrojní průkaz. Taky jsem byl členem komise pro přípravu ústavního zákona o ochraně vody. A to bylo zajímavé. Já doufám, že vás nenudím teda tím výčtem. To bylo zajímavé, protože v celé té komisi, kde bylo asi 25 členů, dva ministři, ministr zemědělství a ministr životního prostředí a různí profesoři z právnické fakulty, tak jsme byli jenom tři s přírodovědným vzděláním. Všechno ostatní byli právníci. A já jsem tam do toho vnesl tu základní myšlenku, že vodu musíme chránit nejenom jako takovou, ale že ji především musíme chránit proti útoku. A že musíme udělat tak, že prostě ta kritická infrastruktura vody, to znamená vodovody, vpustě, čističky, čističky odpadních vod a takový, to všechno musí být hlídaný a monitorovaný a že za to zodpovídá stát anebo ty samosprávy. No, to byla diskuze s těma právníkama, to bych vám rád přál slyšet. Jo. Ale nakonec jsme to tam nějakým způsobem dostali, protože naštěstí ministr Toman je velmi rozumný a chápal přesně, o co jde. A to, co se stalo na Bečvě potom, asi půl roku potom vlastně, tak plně potvrdilo pravdivost toho, co jsem tam jako, co jsem tam říkal. No, takže jsem potom dělal různý zpravodajské tisky. Mám tam 23 písemných interpelací na premiéra a členy vlády, ty jsou všechny na mém webu www.jiri-kobza.cz. Měl jsem 107 řečnických vystoupení ve sněmovně. Šestkrát jsem vystupoval na valštinských besedách v jazzové sekci. Napsal jsem 36 článků pro Protiproud. Natočil jsem 40 videopřednášek. 39 je Klub přátel objektivní historie. Tam jsem se snažil pozbírat maximum objektivních faktů k událostem, které teď přepisují. A 11 dílů k tomu videoseriálu Zrcadlo doby, které reflektuje současné události. Pak tam byly dva díly projektu Italsko-české rozhovory s Monikou Piloni. Napsal jsem 17 článků pro Novou republiku doktora Davida. Já jsem, pane Kapale, já když jsem viděl ty cifry, tak jsem říkal, to snad není možný, že tohle za 4 roky jsem byl schopný splodit, ale napsal jsem 142 článků pro Parlamentní listy. No, 21 rozhovorů pro Sputnik, 31 rozhovorů velkých pro Parlamentní listy, pak jeden rozhovor pro XTV, pro Xavera, jednou Horkou linku, 25 článků První zprávy, samozřejmě Česká televize, nesmíme zapomenout. Tam bylo taky, moment, kde to mám, 5 debat CNN, jedna velká politická debata, dvakrát Události, komentáře speciál Česká republika zpět. Jo. Pak bylo k volbě prezidenta. Hele, je toho hodně. 34krát jsem byl v Událostech, komentářích, kde jsem tam bojoval právě za myšlenky vlastenců. Plus ještě 24krát jsem měl vstup do zpravodajství ČT24. 7krát u Václava Moravce. Absolvoval jsem 19 pietních slavnostních akcí Svazu bojovníků za svobodu, kde jsem mluvil. A možná také, pane Kapele, vás bude zajímat, že teď spolu mluvíme po 29. To není možný. Že byste neřekl, jo? Ne. To bych neřekl. No, 6krát pro Slobodný vysílač, 4krát Svobodný vysílač, 2krát panelová diskuze akce Dost, 3krát panelová diskuze Nová republika, jednou na kongresu České advokátní komory. No. A samozřejmě spolupráce, dalším mým úkolem byla spolupráce s malými vlasteneckými svazy a občanskými spolky a stranami, jako Hnutí BOS, Česká strana národně socialistická 2005, Národně socialistická strana, Český svaz bojovníků za svobodu, Generation Identity, Hnutí Odchod, Svaz arménské mládeže. Mimochodem, všiml jste si, že ani pes neštěkl po 200 Arménech, kteří jsou pořád ještě zavření v azerském vězení a
naše lidskoprávní organizace se sice mohou přetrhnout kvůli Navalnému a kvůli Čechanovský, ale těch 200 Arménů, kteří nemají šanci se o tam teď dostat, je vůbec nezajímají. Vím o tom, já jsem tady měl jednoho Arména ze Slovenska, měli jsme právě o tom konfliktu arménsko-azerbajdžánském za pomoci Turecka a džihadistů, tak jsme měli celý pořad. Výborně, výborně. Já se velmi snažím, aby na ně nezapomněli, protože musím se přiznat, že mě vyprovokoval azerbajdžánský velvyslanec, který prohlásil, že protože Náhorní Karabach není stát, tudíž nemá právo mít svoji armádu, tak jeho bojovníci, že nejsou vojáci ve smyslu ženevských dohod, ale že jsou to bandité a teroristy a každý dostane 20 let v azerském vězení. Se nedá přežít. Nedá. Ale nechoďme daleko, pane poslanče. Takže jenom takhle stručně, jestli dovolíte, ještě bych uzavřel, jenom takhle stručně jsem chtěl přednést, co vlastně jsem udělal za tu dobu, když jsem byl vlastně ve sněmovně a jakým způsobem bojuju prostě proti tomu molochu, který se nás snaží tady pohltit, tak se mu snažím, aspoň se mu spříčit v krku, jo, prostě upozorňovat na věci, které se dějou, o kterých se nemluví. Všiml jste si, jak úplně zmizelo informování o tom, co se děje ve Slovensku? Ano. Ale ono... Všiml jste si o tom, že se vůbec nemluví o tom, jaké cíle má nová koalice v Rakousku? Taky se o tom nehovoří. A všiml jste si, že se vůbec nehovoří o tom, že kyjevská armáda zase porušuje dohody a odstřeluje těžkými zbraněmi civilní síly. Taky se o tom zachytil nehovoří. Jsem tuto informaci, že Kaťušema odstřelovali zase další vesnici. Ano. Jo. Což jako si neumím představit, který soudný velitel může dát povel k tomu, aby se střílelo na civilní oblasti Kaťušema. To znamená, tam nezůstane kámen na kameni. Ano, a byly to civilní cíle. Kromě tedy třeba tam byla elektrocentrála, vodárna, tak to tam spadlo na školu a na obytné budovy. Zase jsou tam mrtvé děti. Tak o tom se tady taky nehovoří. Tak to byla Madeleine Albrightová, nebo kdo to prohlásil, že těch 300 tisíc mrtvých iráckých dětí, že to byla férová cena za demokracii v Iráku? No, ano, Madeleine Albright. Ale já jsem chtěl říct jednu věc ještě, co říkáte na to, že náš současný establishment a demokrati v uvozovkách úplně otevřeně hovoří o tom, že lidé, kteří čelili genocidě, tedy etničtí Rusové v Donbasu a Luhansku, tak, že jsou teroristé. To jsou teroristé. Stejný modus operandi, jako Azeři říkají o Arménech z Náhorního Karabachu. Přesně tak. Jo. Ale my jsme přece jenom trošičku bychom měli být v té demokracii trošičku dál než Azerbajdžán. A přesto se považují tito lidé, kteří bojují o vlast, o život vlastně, tak za teroristy. A dokonce člověk, který tam přivez dětem hračky, dětem postiženým válkou, buď sirotky, anebo postižení, to znamená zmrzačení, tak ten je stíhán za organizování terorismu. Kam jsme se to, pane poslanče, dostali? Měli byste o tom hovořit? No, jo, vzhledem k tomu, že zítra končí sněmovna, tak už tomu asi nebude příležitost, ale pakliže se do sněmovny znovu dostaneme a dostanu se tam já, tak si pište, že to nenechám bejt. Bylo by to potřeba, protože to je něco hrozného. Já jsem tady měl, určitě znáte, Jana Skalického. Ano. On nám tady definoval, já jsem ho to poprosil, tak nám definoval pojem, co to je terorista, a definoval to podle amerických zákonů z roku 1960, které platí dodnes ve Spojených státech. A ti opolčenci v tom Donbasu, Luhansku nesplňují ani jedno kritérium teroristy a jsou to bojovníci. Ale oni to tady nazývají teroristy. A stát banderovců. Na základě článku, který byl v deníku N, kde náměstek vrchního státního zástupce v Praze prohlásil, že stíhání
těchto lidí, o kterých jste mluvil, bylo na základě toho, že bojují proti legitimní vládě na Ukrajině. Tak mě to vyprovokovalo, že jsem sedl a napsal jsem interpelaci na ministryni Benešovou, aby mi teda vysvětlila, když tyto lidi stíhá, jak bude stíhat lidi, kteří podporují boj proti legitimně zvolené vládě prezidenta Lukašenka v Bělorusku a kteří podporují boj proti legitimně zvolené vládě prezidenta Putina v Rusku a kteří podporují boj proti přímo zvolenému prezidentovi Bašárovi Asadovi v Sýrii. Já nevím, jestli to Tomáš už pověsil na web, ale určitě se potom zítra podívám, aby to tam viselo, protože ta odpověď, ta stojí za to teda. Tak můžete citovat něco, parafrázovat? Nemůžu, protože to tady u sebe nemám, ale můžu parafrázovat pouze. Něco v tom smyslu, že jako není boj jako boj a není legitimně zvolená vláda jako legitimně zvolená vláda. Takže jinak, jo? Česky řečeno, na čí straně jsme, tak je to legitimní, a ano. Na čí straně nejsme, se, tak jsou to banditi. Když se to hodí, tak je to legitimní, když se to nehodí, tak to není legitimní. Přesně tak. Jo. Jinak by jednou, musela... jednou se hodí samostatnost Kosova, pak se nehodí samostatnost Krymu. Ano, ano. Jo. Ale to by musela být... Nebo samostatnost to... toho Barcelony, že jo, Katalánsku. Katalánsku. Tak tam je to trošičku složitější, ale... To samozřejmě, Katalánsko je historický stát, že jo. Ano. Ale vemte si, to by musela být stíhaná velmi vlivná neziskovka Člověk v plísni, která... včetně našich státních peněz z státního rozpočtu, která posílala peníze právě do Běloruska na rozvracení tamního režimu a na v podstatě na vyprovokování barevné revoluce a místo Kapale, toho se nic neděje. U této organizace není tak zajímavé, kam posílá peníze. Ale odkud... Daleko zajímavější je podívat se, kdo posílá peníze jim. Ano, ano, ano. A to doporučuju každému, aby si otevřel prostě tu stránku, kde jsou vyjmenovaní její partneři. Tam najde firmu nebo organizaci jménem National Endowment Europe. Že jo? A ať se podívá, co jsou zač. Nevím. To je organizace, která je pobočka National Endowment for Democracy, kterou financuje Kongres americký a řídí CIA. CIA. To je přesně ono. Jinak... jsou veřejné informace, to, a tady neprozrazuju nic. Ne, to jsou veřejně dostupné informace. Posuneme se trošičku k té politické situaci v současné době. Co říkáte jako zkušený politik tomu, že samozřejmě podporován mainstreamem před časem vylétl do nebetičných výšin preference Pirátů a Stanů, a Piráti už, pan Bartoš už se vidí premiérem, už navštěvujou Brusel. A moje otázka zní, co říkáte na to, že oni se tam sešli se Sassolim, to je předseda parlamentu evropského, a plédovali za to, aby se zrušila poslední demokratická instituce v Evropském parlamentu, a to je jednomyslnost hlasování a aby se změnila, to znamená právo veta každého členského státu a změna na prostou většinu, kdyby si ty velké státy právě díky prosté většině s námi menšími státy vyloženě utírali boty. Tak co říkáte na tuto akci Pirátů? To je tlak, kterému my vzdorujeme už asi 2 roky. Skoro okolností dneska dopoledne bylo setkání s ministrem zahraničí Kulhánkem, kde nás informoval vlastně o cílech České republiky pro nadcházející předsednictví České republiky v Evropské unii. A mimo jiné tam padla samozřejmě i tato otázka, protože víte, že Piráti jsou pro, že ti chtějí prostě veškeré pravomoci nejlépe přesunout do Evropské unie, aby tady žádný nebyli. A konec konců to setkání se Sassolim plně ukazuje, komu Piráti slouží. A proč vznikli? Stejně jako komu slouží ty ostatní levicové organizace, co jsou tam spojený do toho podivného slepence jako ODS, Topka, KDU a Starostové. Jo? Tak tam právě taky padla tato otázka a já jsem ministra informoval, že SPD nikdy nepodpoří
přesun jakýchkoliv pravomocí státu našeho národního do Bruselu. A že naopak se budeme snažit velmi usilovně, aby jsme naopak ten proces otočili, aby se nám naše pravomoci vrátily. No, takže asi z toho neměl radost, ale takhle to prostě je a my to takhle vidíme a budeme takhle pokračovat. Bohužel máte 19 poslanců a to je málo. A proto je nutno, abyste ve volbách posílili, ano. Že čím víc poslanců, tím větší váha. A nejlépe by bylo, úplně nejideálnější by bylo, abyste měli tolik poslanců, že by se bez SPD v podstatě to dění ve sněmovně neobešlo. To je úplně, to by bylo úplně ideální, ale já bych se to nestane, protože... No, pane Kapale, jestli mi dáte odhadem tak 10 minut, ano. Tak já bych vám tady citoval z materiálu ze své analýzy, kterou jsme zpracovali teda s Tomášem Doležalem, která vychází z výsledku voleb roku 2017, kdy, jestli si dobře vzpomínáte, já už jsem vedl kampaň na to, aby lidi velmi pečlivě zvažovali, co udělají se svým hlasem a koho budou volit a proč. Pamatuju na to samozřejmě. Protože my jsme si udělali dokonalou statistiku hlasů, které propadly. Hlasů těch malých stran, které byly nevolitelné a které v součtu, pro vaši informaci, v Praze se jednalo o 30 282 hlasů, které propadly do skrutinia a které posílily hnutí ANO a Pirát. Jo? A my se snažíme neustále vysvětlovat, že všechny vlastenecké strany, a tady bych chtěl říct, že je pozoruhodný, že vlastně tu roztříštěnost máme jenom my. Jako ty mainstreamové strany, které jdou proti nám, tak ty to nemají. Tam je 6 partají a ty se pořád drží. Ale to, aby vlastenecká scéna byla roztříštěná na nějakých 18, 20, 25 partají, který jsou nevolitelný, ale každá si odsaje svýho 0,5%. A dohromady prostě jsou to hlasy, které de facto tím, že propadnou do toho skrutinia, a to pořád zůstává, že tak posilují toho vítěze voleb, tak díky tomu vlastně dochází k tomu, že tady prostě ti vlastenci mají ten minimální hlas, který máme my ve sněmovně. A pokud si neuvědomí voliči těchto stran a jejich šéfové a jejich členové, že máme společného nepřítele, pokud si neuvědomí, že prostě SPD je největší stranou se všema svýma chybama a je nejzkušenější stranou, protože už máme za sebou 4 roky v parlamentu a jsme jedinou stranou, která může něco dokázat a že jejich, jestli chtějí opravdu dostát své vlastenecké povinnosti, tak by SPD měli poslat do sněmovny takový síle, aby byla schopná ta strana skutečně tam změnit to směřování. Na druhou stranu potom třeba v komunálních volbách, když budeme potřebovat obsadit 6 tisíc radnic nebo kolik, tak my tolik lidí nemáme, takže budeme zase potřebovat pomoc i personální od těchto stran, jo, který jsou na naší straně. Ale teď v tento moment, aby vůbec tohle bylo možné, tak my se musíme dostat do té sněmovny s takovou silou, aby to umožňovalo vlastně základní změnu. A já bych se vrátil zpátky k těm promrhaným hlasu, jo. V podstatě celostátně bylo promrhaných, a teď mě dobře poslouchejte, pane Kapale, 241 269 hlasů, které padly do toho skrutinia. Jo? Takže de facto čeští vlastenci houfně volili zejména ANO a Piráty. A nedali si říct. Jo? A můžu vám říct jednu věc, že kdyby tyto hlasy šly SPD, tak jsme měli 36 poslanců. A to si pište, že by s náma museli počítat v té sněmovně. Je to přesně tak. Jo. Já vám k tomu jenom dodám jednu potom, věc. Potom dochází k tomu paradoxu, že mě píšou lidi, kteří mě nadávají, že se nám nepodařilo to nebo tamto. Ale přitom jsou to lidi, kteří promrhali svůj hlas a de facto ho hodili Babišovi nebo Bartošovi. A já mám tady právě, mám to udělaný po krajích, nechci to tady číst dlouho, protože už jsem tady četl ten svůj výkaz aktivit, tak abych tady nenudil lidi výsledky statistik jako minulých voleb. Ale pro boha, teď už si to lidi uvědomte. O co jde? Že když to prohrajem teď, tak nebude reparát v roce 2020, protože
konzervativní voličů 200 tisíc vymře, ale nastoupí tam 300 tisíc prvovoličů, který si připravuje člověk v tísni už teď na základních školách. Když jim je 14-15 let, oni vědí, že za 3 roky jim bude 18 a budou volit. A už do těch voleb půjdou s indoktrinací, aby věděli, že mají volit Piráty a to. Jako jestli tohle chcete riskovat, tak potom si připravte nějakou dobrou odpověď pro svoje děti, až se vás jednou zeptají. Věděli jste, kam to jde, měli jste všechny informace, všechny varovné signály a nic jste s tím neudělali. Nechali jste nás v tom a budou nám děti chodit plivat na hroby. Takže jestli tohle chcete, tak si tak moje řeči nemusíte brát vážně. Ale je naše poslání, my musíme zastavit ten nástup těch socialistů, zastavit Piráty. To není úkol, to není politický cíl, to je poslání každého člověka, který se chce podívat svým dětem do očí. Tak já bych tomu dodal. Není to ono, já jsem to nepočítal po hlasech, já jsem to počítal po procentech, dělali mi to 7% zhruba. A to už je velká síla a právě to je ono, kdyby těch 7% dostala SPD, by byla druhou nejsilnější stranou ve sněmovně hned po ANO. To je jedna Vladimíre, věc. Moment, ještě jednu věc. Je tady obrovská skupina lidí, který nevolej. Jo? Zase to máme, kolik lidí se neúčastnilo po okresech. Jo? A celková volební neúčast v roce 17 Vladimíre byla 3 279 895 osob. Z 8,5 milionů voličů. To je 39,16% ze všech oprávněných voličů. Takže berme to tak, pokud by se podařilo z těchto 39% zvednout třeba jenom 10%, jo, tak pro nás to znamená takových 15-20 mandátů navíc. Bohužel, já si nad tím zabývám taky. Nejenom promrhané hlasy těch, kteří jdou k volbám a volí strany, které nemají šanci se tam dostat. A navzdory velkému sebevědomí jejich předsedů a členů, víme přesně, jak to dopadne, tak jsou promrhané hlasy i těch, kteří zůstanou sedět doma, kteří prohlašují, že jim je jedno, co s nima bude. Od roku 1990 a 92, kdy byla euforie z té změny režimu, tak v následujících volbách šly ty politická účast rapidně dolů a tam bylo ze začátku potom, po té změně, po tom Hadráku, tak tam bylo dokonce 89% a přes 90% nebylo nikdy. Ale pak se to ustálilo zhruba na těch 60 až 62%. To znamená, že těch 38% lidí po celá léta nechodí k volbám. A já jsem na jedné diskusi čet člověka, který tam napsal, já nevěřím našim politikům, proto můj hlas nikdy nedostali a nikdy nedostanou. A tohle to si říká hodně lidí a další skupina lidí jsou prostě líní. Co není to povinný, co bych tam chodil. A teď k těm stranám. Už v historii víme, že se nikdy lidi nespojí proti utlačovatelům. Stalo se to v historii párkrát, vzpomenu Spartakovo povstání husitství. Jinak se to nestává. Nikde na světě se nestává. Ale to, pane Kapale, proti Němcům taky jsme bojovali. Ale jo, ale to nebylo takhle masivní jako v ten Spartak a husitý, jo. Ten odboj proti Němcům, ten byl sice záslužný všechno, já to uznávám, ale nebylo to masivní. Jo, nebylo to tak masivní jako třeba husitství. Ale zároveň tady je další fenomén. Spousta těch malých stran vědí, ti jejich vůdcové, že nedostanou 5%, ale oni do těch voleb neustále chodí a chodí a chodit budou, dokud živi budou, s jednou jedinou touhou dostat 1,5 a více procenta, aby trošičku vycucli ten státní cecík a dostali nějaký peníze. To je ten motor, co je žene, do toho, aby do těch voleb chodili. Vůbec jim je jedno, že získají 0,40% nebo 1% nebo něco takového. Oni žijí tou nadějí 1,5%. To je totéž, jak mi lidi píšou, Volný blok si udělal
průzkum a má 40%. Ale víte kde? To si udělali ty... Na tom nějakým mítingu. Jo. Jo, takže to je přesně ono. Jinak já říkám lidi, ten nemají šanci na to, aby se tam dostali, protože by potřebovali na 5%, by museli mít 260 tisíc hlasů, kde by je sebrali. Ano. To si musí teď uvědomit a oni tomu nevěří. Ale zeptám se vás ještě jinak. Já bych jenom doplnil, ano? Právě po zkušenostech z toho roku 17, v podstatě žádná z těchto partají se nedostala přes 1,5% žádná. Svobodných. Jedna se tam dostala, ano, bude líp, ale museli to vracet, protože se ty dostali 1,9 nebo 2 dokonce, protože si to lidi pletli s ano. A taky to museli vracet, protože tam byla stížnost o to ano. Jo, takže v podstatě žádná strana se nedostala přes 1,5%. Přitom líp už bylo. Ano, přitom líp už bylo. A teď bych se chtěl zeptat na váš názor na jinou věc. Co říkáte na to, jak se teď teda prosazuje a pro zaprvé klesají i v oficiálních mainstreamových médiích klesají preference Pirátům, čím dál se víc proflakuje jejich program a to, co chtějí dělat, i když oni vždycky něco řeknou a pak to zase berou zpátky, nikdo už jim nevěří, aspoň rozumnej. Ale teďka hodně moc nadsazujou Šlachtu. A přitom si neuvědomujou ty lidi, a to je moje otázka na vás, pane poslanče, že to je policajská strana. Ve vedení přísahy pana Šlachty jsou všichni vysocí bývalí policajti, kteří museli v rámci policejní války odejít a teď se tam chtějí dostat přes sněmovnu a vyřídit si svý msty. Co na to říkáte, na tenhle ten fakt? Já tady k tomu nemám informace, k té válce policajtů, kdybych takhle nazval. Mě pobavilo, když jsem se dočetl, já nevím, jestli to bylo v iDNESu nebo v Právu, nebo já nevím v čem, že mám být lídrem za Prahu pro přísahu právě. No. Což jako bylo docela srandovní, protože za prvé se mnou nikdo nemluvil, za druhé já jako zakládající člen SPD prostě jako takovejhle transfer jako nejsem schopný udělat, protože bych se sám sobě asi zprotivil. A samozřejmě stejně jako v tom roce 17 i teď vznikají prostě účelová sdružení, která mají za úkol prostě odsát hlasy vlastenců, anebo naopak zachránit hlasy ano. Vzpomeňte si na vznik Unie svobody anebo TOP 09. Jo, vždycky to vzniklo, když sociální demokracie začala nabírat moc hlasů, tak najednou se od ODS odštěpila nějaká druhá partaj, jo, aby zachránila voliče, který odcházeli od ODS, aby nešli právě k socanům. Přesně tak a taky jim rostly šíleně preference na Unii svobody. Jim to je, dokonce, já se to pamatuju, uváděli 21% a já jsem tehdy napsal do novin, to se ještě kupovali psané noviny, tištěné, uvidíme po volbách, odhaduji to maximálně na 10. Nakonec jsem byl ještě o moc velký optimista, měli 7,8. No dobře, ale já bych se vrátil zpátky vlastencům a k lidem, kteří zaprvé promrhají ty hlasy a za druhý nechodějí volit. Protože jako lidi, kteří tvrdí, že tyto strany nikdy jejich hlas nedostanou, nemají pravdu, protože právě proto ono, ta volební matematika funguje asi jako když si dáváte sirup do vody. Jo? Když máte sirup, řekněme, já nevím, ODSku, a dáte do ní málo vody, bude malá volební účast, tak ten sirup to jsou jejich skalní voliči a ta voda to naříjí, to jsou ty ostatní. A tím pádem prostě oni zůstanou jako silný koncentrát. Když přijdou lidi volit ve velkým, tak je rozředěj a pak budou slabí. A to platí pro Piráty, to platí úplně pro všechny. To znamená, lidi, kteří nejdou volit, tak vlastně přispívají k tomu. Sociální demokracie, já nevím, má 20 000 členů, to by má 80 000 stálých voličů.
Když přijde volit 100 tisíc lidí, tak je to 1:2. Když přijde volit 500 tisíc lidí, tak už to je 1:5. Rozumíte mi? Ano, jistě, jasně. A volební matematika prostě funguje takhle. A myslím si, že je náš úkol, nás obou, abychom toto těm lidem vysvětlovali, že vlastně není pravdou, že když nejdu volit, tak jako nepodporuju tenhle režim. Právě naopak, když nejdu volit, tak strčím hlavu do písku a čekám prostě, kdo mě přetáhne přes ten vystrčený zadek. Je to jasně vidět na případu Senát. Ano, ale klasicky. Podívejte se na Tajvance, co je teď Bělorus, no. Jo, který ho zvolilo 8,5 tisíce lidí. Druhého nejvyšší činitel. Přesně tak, ano, ústavní druhý nejvyšší, přesně tak, je to směšný. No, to prostě jako, a on se srovnává se Zemanem, který ho volilo 2,5 milionu lidí. No, neskutečný. Ale jinak, co se bavil s politologi, tak oni tvrdí, že pokud nebude tak, jak o tom volá prezident Zeman a někteří další politici, aby byl opět volební nejenom právo, ale i povinnost, tak nikdy nepřesáhne volební účast 65%, protože těch 35% prostě nebude chodit k volbám nikdy, pokud to nedostanou befele. Protože oni tam nechtějí chodit, protože se nezajímají o politiku, rozčiluje je politika, tak co by chodili k volbám? Ona to je totiž potřeba přemýšlet a přemýšlení bolí. A 35% lidí neumí přemýšlet a nechce přemýšlet. Takže těžko je tam dostat. To je smutná realita, ale samozřejmě každý si může vybrat, jestli chce mít stát, ve kterém bude jeho dcera moc jít večer sama do kina, anebo která prostě, kde bude muset sedět doma, protože bude na ulici nebezpečno. No právě, to se ti lidé neuvědomují. Jo, protože, a to mi taky často píšou, pane poslanče, prosím vás, vy tady strašíte islamizací, já jsem tady v životě žádného černocha a araba neviděl, mi napsal jeden pán. To je oblíbený argument, že jo? Ale oni tady nejsou právě proto, že proti tomu bojujeme, aby nám je sem posílali. No ale hlavně on byl z jedné malé vesničky, no tam samozřejmě nejsou, ať se jde podívat na Václavák. A nemusí večer. Nebo na IP Pavlova, no. No, nebo na IP, anebo do Ústí. No. Takže to je přesně ono. Poslední otázka, protože nám budeme mít tu přestávku. To nám to uteklo. No, je to vždycky. Pane poslanče. No. Jakým způsobem se budete podílet na předvolební kampani SPD? Budete jezdit i po těch jarmarcích, které strašně pijou krev, že to je skvělý nápad, krev pirátům a demobloku? Nebo budete dělat vlastní nějakou šňůru? Takhle, my budeme, pakliže ty jarmarky budou Praze, bude jarmark jeden v Praze, nebo kolik bude, já nevím ještě, nemám ten plán, tak samozřejmě se tam zúčastním. Pokud bude ve Středočeském kraji a umožní mi to čas, tak přijedu podpořit Středočechy, protože samozřejmě víte, že jsem původně ze Středočeské organizace. Mám tam řadu přátel a řadu lidí, kterých si hluboce vážím. Ale jinak předpokládám, nebo chtěl bych zase vést prostě tu kampaň na osobní bázi. To znamená, rád bych organizoval besedy, přednášky, diskutoval s lidma u petičních stánků, protože budeme mít petici za zachování české koruny a proti euru. Ano. A předpokládám, že prostě po těch stánkách budu prostě objíždět a budu prostě tam jako s těma lidma mluvit, protože si myslím, že za prvé ti lidi si to zaslouží, za druhý se s nima rád potkávám a za třetí jsem přesvědčen, že, jak už jsem říkal několikrát, vy to znáte ode mě, pane Kapale, když říkám, že SPD je hnutí potulných kazatelů, tak vidím jako sám, jako já, kazatel, prostě vytvářím další kazatele, aby to naše poselství a to naše varování a tu naši pravdu prostě, aby ji nesli dál. A to je možný jenom, když s těma lidma prostě diskutujete a díváte se jim přitom do očí. Tak a teď na závěr já zatím, řeknu ještě zatím, jednu říkám, důležitou já informaci. Zatím stojím. Vážení přátelé, jakmile začne přestávka, tak poprvé uslyšíte
hymnu SPD, kterou naspíval Petr Kolář. Já se přiznám, že já tu hymnu znám už delší dobu, ale měli jsme zákaz pouštět do té doby, než bude oficiálně SPD představena, což se stalo ve středu, takže mě to došlo, ta hymna teď. A teď, když si dáme, pane poslanče, tu přestávku, tak začneme hymnou SPD pro letošní volby. Pane Kapale, já bych jenom jednu větu, ano? Že potom, když jsem se vrátil z prezentace vlastně, z toho zahájení té volební kampaně a přečetl jsem si internet, ty neskutečný hnojomety, který spustila kavárna. No jistě. Tak já si říkám, ta hymna musí být za prvé dobrá. Je. A za druhý skutečně asi trefila tam, kde má, protože jinak by tak neřvali. Jo. Ale jsme v situaci, kdy prostě čím víc nás špiněj, určitý servery, Seznam a Reflex a podobně, tak to je vlastně důkaz toho, že to děláme dobře. Přesně tak, a nejenom ty, ale i soukromé. Takže... Ale a my budeme stát proti každému, kdo nám bude chtít sebrat tuhle zemi. Přesně tak. Budeme. A to je poslední slovo první hodince našeho povídání. Zůstaňte připojení a my si pustíme teď tu hymnu a další písničky. A ve 8:45 zase se budeme věnovat vašim dotazům a telefonům. Máme po přestávce a já volám pana Jiřího Kouzu. Slyšíme se? Už se připojuji. Dobrý večer ještě jednou. Ještě jednou dobrý večer. Než dáme prostor vám, vážení přátelé, já jenom zopakuji, že můžete psát SMSky, to víte, ale i volat panu Kobzovi otázky na 731 720 756. Tak já si dovolím položit jednu otázku. Myslím, že zítra je poslední den sněmovny před parlamentními prázdninami. Pojedete někam na dovolenou, nebo budete jezdit na koních, protože chováte, a nebo budete věnovat prázdniny i intenzivní kampani. No, já se musím přiznat, že minulý týden, protože to se kousek od Chomutova odehrávala jedna akce, na kterou já jezdím pravidelně každý rok, tak jsem utek s dcerou a strávili jsme týden pod stanem v Krušných horách, protože to byla jediná možnost, jak mít aspoň pár dní spolu dovolenou. A tu následující část já se budu muset věnovat rodině, věnovat se takovým běžným chlapským úkolům, který člověk má, když je na venkově, okolo baráku, okolo sekání trávy, řezání stromů, žumpy, já nevím, prostě všemu ostatnímu takový ty běžný záležitosti, na který nemám čas, když musím do sněmovny. A jestli se dostanu na koně, tak to nevím, protože můj kůň umřel, bohužel dostal koliku a museli jsme ho nechat uspat, což bylo velmi smutné. To je milý to. To jsem nevěděl. Prostě, když se koně narodí, tak i umřou. No. S tím nic nenadělám. No, ale hlavně budu rád, že budu moct být s dětma, budu moct být s rodinou a nějakým způsobem budeme chodit na houby a tady u nás prostě u Sázavy. Budeme užívat prostě krajiny, kterou máme okolo sebe a na kterou nemáme čas. Pakliže na nás nespadne takový monzun jako včera, kdy se nám okolo baráku valil potok 10 cm hluboký prostě, a protože jsme tady na horách vlastně nebo na kopcích, tak samozřejmě z toho kopce fičel docela jako fofrem. Tak budu muset také zhlédnout škody a poupravovat, co půjde. Takový, no. Takže to je taková běžná dovolená prostě chlapa. No. Pracovní. Jasný. Máme tady tedy první SMS-kovému. Pane Kapale, zdravím vás i pana Jirku Kobzu. Volím SPD a kroužkuji číslo 4. To je jasné, píše paní Marie. Tak děkuji, paní Marie, vás. Říkejte tohleto všem svým známým, kteří chtějí volit SPD. Jirko? Děkuji velice. Tak jdeme dál. Teďka se to tak. Zdravím, pánové. Právě jsem projel Mikulovem a nikde žádná kontrola, co se týče migrantů.
Harachově u Mumlavských vodopádů byli arabáši, asi 9 kousků. Alespoň 5 dětí, zkazilo mi to výlet. Nechápu, kde se tam vzali. A co pan Kobza bude na kandidátce? Neslyšel jsem začátek pořadu. Jestli ne, tak opět půjdu na Tomia. Zdravím, Petr z Prahy. PS, krásná hymna, ta se musí hrát častěji a všude. Tak, pane Kobzo, když tak zopakujte panu Petrovi z Prahy tu zprávu, kterou jsme tady říkali hned na začátku pořadu. Tak, jak už jsem říkal, díky aktivitám posluchačů Svobodného rádia a vůbec vlastenců, tak budu na kandidátce pražské SPD na čtvrtém místě a budu samozřejmě, to je velký úspěch. Já jsem přesvědčen, že bez vašich aktivit jako by se tomu nemuselo podařit. A je to první kolo, které jsme úspěšně absolvovali, teď půjdeme do druhého kola a to budou ty volby a boj o kroužky, takže samozřejmě budu vděčný za každý kroužek na čtvrtém místě, který dostanu. Tak to je celkem jasné, že se musí kroužkovat čtyřka. A co se týče, pane Petře, té hymny, tak já ji budu hrát častěji, to je přece jasné. Tak a teď máme telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se. Já bych chtěl pozdravit pana Kobzu, tady Zdeněk Hrno, německý boxer, jasně. Pan Kobza. Zdravím. Super, pan Kobza, já jsem to reklamoval, je to asi měsíc, protože jsem se dozvěděl u vás na vysílání, že pan Kobza byl trošku jako kdyby upozadněn, tak jsem to psal na Facebooku panu Okamorovi a i panu Fialovi a jak je vidět tedy, tak se prostě nepoučili, protože pan Kobza je velice výrazná osoba, ať už mediálně známá, a je to velká chyba SPD, tedy to musím říct, tedy, že to tak je. A chtěl jsem se zeptat na to, proč byl upozadněn, to je jedna otázka, a teď aktuální otázka, Polsko-Maďarsko. Tady ten Brusel prostě na ně teď tam háže nějakou špínu, a co si o tom pan Kobza myslí, tedy v tom Polsku samozřejmě ty města nějaké tam zakázali propagaci těch LGBT a tak dále. A tak co si o tom myslím? A ještě mám jednu tedy takovou výtku. Ta hymna je super, super, protože jsem hudebník, jsem profesionální hudebník, tak mám výtku trošičku k panu Kolářovi, protože on používá vibráto na těch koncovkách, to to není hezké, ale jinak ta, co se týká melodiky, co se týká textu, tak je to výborné. A pozdraví vás ještě manželka. Dobrý večer. Děkujeme. Taky zdravíme. Zdrav, děkuji za komentář. Bylo toho moc najednou. Já se musím přiznat, že to, co vedlo k té situaci v Praze a pražské kandidáce, já říkám naprosto upřímně, já nevím. To jsou informace, které šly úplně, to jsou věci, které šly úplně mimo mě, prostě najednou to tak bylo. Ale jsem vděčný za to, že se nám podařilo prostě to nějakým způsobem vrátit. No, poslouchejte v rádiu. Prostě budeme pokračovat dál, že říkám, jdeme do druhého kola. Ta hymna si myslím, že je dobrá, protože podle toho, jaký hřev a jaký hnojomety byly spuštěny ze strany kavárny, když to řeknu takhle, a těch maoistů, kteří se snaží tady převzít moc a vlastně ukrást nám náš stát, tak ukazuje, že ta hymna asi je dobrá, protože jinak by se neobtěžovali. No a pak ještě byla jedna otázka, kterou už jsem zapomněl. Taky jsem zapomněl. Tam byly potom výtky k panu Kolářovi. A no, ale tak to je otázka, to jde mimo nás. Já jsem taky muzikant a každý to vidí jinak. Mm-hmm. Jo, to, berme to jako licenci muzikantskou. Přesně tak. Takže jdeme na další otázku. Pane, jestli jsem na něco nezodpověděl, tak se tak, omlouvám. Tak pane Mirku, zavolejte znova, protože tady to není na hodně dlouhé diskuze, chce to položit otázku a poslouchat odpověď v rádiu. Ono to totiž hučí, když ten telefon je furt zapnutý. Takže další SMS. Pane Vladimíre, gratuluji k výbornému hostu Jiřího Kobzu.
kterého si jistě pohlídám ve volbách a má můj hlas, protože ty ostatní jinuchy ani neznám a budu kroužkovat. V Praze je to roztoličné cudné. Nabízí nám voličům SPD roztočudné příšerky ze záhroví. Kobza je kovaný. Znám jeho názory a je mi blízký. Tím mu dávám svůj hlas, píše René z Prahy. PS, hymna SPD mi voní a od pana umělce Koláře to je kumšt. Takže co na to? Na děkuju velice, to je povzbudivé a zavazující. Takže samozřejmě znova musím říct. A jak říkám prostě, když mi dáte tu sílu, já zase půjdu z kůži na trh. Tak panu Renému musím vzkázat to, co všem voličům z Prahy. Říkejte to všem svým známým, ať volí SPD a kroužkují čtyřku. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer. Tady je posluchač Pavel. Pane Kobzo, co jste si provedli s pražskou organizací, že vás původně vůbec nechtěli dát na kandidátku? A dověděl jsem se, že podobné to je i v dalších krajích. Je to ve všech stranách takový boj o místa, volitelná místa na kandidáce, nebo jenom v SPD, píše posluchač Pavel. No, abych byl úplně upřímný, tak já si myslím, že v těch menších stranách, kterým teď teče do bod, takový, myslím, ty menší levicové strany, jako KDU, TOP, Stán a ODS a podobně, tak myslím si, že tam to je ještě tvrdší. Protože to jsou tradiční strany, kde ty boje jako prostě už mají v sobě, bych to řekl, zakotvený. My jsme nová strana, my jsme do toho šli s otevřeným hledím a s upřímným srdcem, tak samozřejmě občas jako člověk kouká, co se to na něj valí nebo co to na něj zkoušej. Ale myslím si, že to je zákonitý vývoj vlastně každé politické strany. Ano, děje se to ve všech politických stranách. Bohužel teda. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapala i pane Kobzu. Zapletalova ze Zlína. Já jsem teď vlezla o přestávce na Novinky a jsem teda úplně zděšená. To je mozec, co? Jak? Jsou tam články, jo, jak zahajuje SPD kampaň. No, co ty lidi, jak tam zvracejí na SPD, na pana Okamuru, to je prostě něco šileného. Já jsem z toho úplně normálně na větvi. To jsem jenom teda chtěla říct a nemám teda žádnou otázku. A ještě jsem jenom chtěla strašně pochválit ten klip. Je to prostě úžasné a ten text, to je prostě něco. No, takže tak to je všechno. Taky se mi to líbí, paní Zapletalová, díky. Paní Zapletalová, děkuji za ty slova. A prosím, berte to tak, že pakliže jdete na Novinky, tak když mluví špatně o SPD, tak toho de facto chválí. To v podstatě jako jejich špína, kterou na nás kydají, je kompliment, znamená to, že to děláme dobře. Protože to jsou maoisti, to jsou lidi, kteří nám chtějí sebrat náš stát a my jsme ti, kteří jim stojíme v cestě. To znamená, že pakliže po nás plivou, tak to znamená, dáme to dobře. Beru to jako pochvalu. Děkuju. Tak nashledanou. Správně se to řekl, já už to říkám další dobu, protože nazývat Piráty a další podobné strany levicovou stranou je nesmysl. Já je taky vnímám jako maoisty. Přesně tak, už to říkám delší dobu, že to nejsou levice a levičáci, ale maoisti. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena, pozdravuju pana Kobzu. A dobrý pak večer. Bych chtěla říct, já mám starosti takové, jako říkáte vy, jak dopadne náš stát a ne tam jakési kritizování, jak byl tón. Prostě špatně tak a tak hlas. Prostě byla hezká ta hymna, to jsem taky slyšela. A hlavně, ať máme náš národ, jak dopadne tento stát. A to, co jste teďkom řekl, ano, to kritizování, to je závist, ale to je právě to dobře.
že oni kritizují a závidí, tak jste to správně řekl, pane Kobzo. To je pravdivé. A jsem volička SPD, to jsem asi zapomněla říct, že? My to o vás víme, paní Jelenko. Děkuju za podporu. Já volím SPD a za prvé já chci, aby tento stát dopadl dobře, jak jste říkal, jak se nás děti zeptají, jak to je, a ne tam řešit jakési manýry. Prostě volit SPD, jediná strana je jenom SPD, všechny už tam, co jsou, to vůbec nemá být. Vůbec ve vládě ty lidi jsou špatně a to jsou všechno gestapáci a vy jste jediní, který jste pro vlast. Tak jinak končím a Irena vás pozdravuje, ano? Ano, děkuji. Děkuji velice, přeji hezký večer. Tak teď se tady snažili dovolat další, tak teďka mají možnost, když to přestalo volat. Pokud nebudou volat, tak já vemu další SMS-ku. Já bych jenom mezi časem chtěl říct, že my vlastně, protože jsme demokratická strana, tak my hájíme práva většiny, protože všichni proti nám, celá ta podivná slepenice, kavárny, hájí práva nějakých menšin. Ale kdo kurňa hájí práva většiny tady? Jo? Tak prostě my hájíme práva většiny, protože demokracie je to, že prostě vládne většina, která chrání menšiny, a ne obráceně, že vládnou menšiny, které rozvracejí většinu. Přesně tak, ano. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapál, pane Kobza, ještě jednou. Dobrý večer. Zdeněk Brno. A chtěl jsem, byste zapomněli na tu jednu otázku, která byla dost důležitá, což znamená Maďarsko-Polsko. Ano, děkujeme, Mirku, děkujem. Kontra Brusel, to je teď aktuální, velice aktuální, děkuji za odpověď. Hymna super, já jsem, byste to tomu neporozuměli, super, akorát technické záležitosti byly, čili spokojenost. Dobře. Jsme voliči SPD, děkujeme, nashledanou. Nashledanou, takže díky. Maďarsko-Polsko. Víte, V4 principiálně má něco společného, něco nás rozděluje. S Polskem například je to, co nás spojuje, je vztah Evropské unii. To, co nás rozděluje, je vztah ke Spojeným státům a vztah k Rusku. Ale to je, uvádím jenom jako příklad. Jenomže všichni chápeme jednu věc, že teď v tento moment máme společného nepřítele, který se chystá nás zničit. Chystá se zničit naše tradice, naše rodiny, naše děti a my prostě se musíme společně tomu zepřít. A až tohle to vyřešíme, vybudujeme V4, která bude silná, soběstačná a bude schopná s těma troskama toho, co zbude ze západní Evropy za pár let, jednat tak, jak si zasloužejí, tak potom začneme řešit věci tak, že každý si bude řešit svoje věci, které se ho týkají a nebude říkat sousedům, co mají dělat a jak mají žít. Ale budeme hledat společné věci a společný profit. Tak, to je náš náhled, prostě nejenom na Polsko, na Maďarsko, na Slovensko, Slovinsko, Chorvatsko, baltské země. Prostě náš pohled je takovej, že ta spolupráce musí jet po linii vzájemné výhodnosti a s tím, že věci, které se nelíbí někomu u nás, no tak ale co mu nelíbí, no, tak to je jediné, co s tím může dělat. A nám se nemusí líbit něco u něj. No dobře, ale je to jeho země, jeho stát, jeho národ. A oni si tam mají řídit věci podle toho, jak chtějí oni. No, a my nejsme oprávněni tomu jim říkat, co mají dělat. My to vidíme takhle. Další telefonát. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre, a taky zdravím Jiřího Kobře, u vás tam ve studiu, u telefonu Leoš Budský. A já chci pozdravit ve velice skvělý pořad. Nemám otázky, a co se týče toho semináře, tak byl jsem na jednom semináři, to bylo to pronásledování křesťanů 21. století, což byl úplně super. A jednak pokud tady ty mainstreamové média plijou na to, jakou vede SPD volební kampaň, tak je to, jak říká dobře Jiří Kobza, je to velká pochvala, protože je jasný, že to dělá velice dobře. Takže je aj vzkaz pro mě, pro ostatní posluchače, pokud mají nějaké pochybnosti, že nějaké mainstreamové média píšou tak a tak, jo, takže je to opravdu obraz toho, že ta kampaně je vedená velice skvěle. Takže a proto tak zuří.
A jinak jako vás pozdravuju ještě jednou a všechny posluchači Svobodného rádia a hlavně držme se a i akorát mě mrzí teda, že nejsou z Prahy, protože kdyby byl z Prahy, tak je jasný, že číslo 4 by bylo zakroužkováno, to je to na rozum. Ale bohužel tady z Brněnska, takže tady budeme mít jiné lídry. No, tak, ale jinak jako budu ve volební komisi za SPD, takže chci taky vyzvat všechny posluchače, kteří můžou, ať jdou do volební komise a zastupují hnutí SPD. Tak jo, jinak všem dobrý večer a vám taky ve studiu a zdravím Jiřího Kobze taky obzvlášť. Tak jo, dobrý večer, naschle. Děkuju za podporu, za podporu, já se omlouvám a zdravím do Brna. Tak tady se nám zase snažil dovolat někdo, tak já teďka vemu SMSku a potom to vemu další telefonát, až přijde. Dobrý večer, pánové. S hrůzou jsem a teď k mému telefon a pak přišlu tu SMSku, tam je neuteče. Tak teď si můžeme povídat. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím vás, pane kapitále, i pana Kobzu, váženého, tady Michal z Třebíče. Zdravím do Třebíče. Díky moc. Pana Kobzi, chtěl bych říct, že si pana Kobzi velice vážím, protože má opravdu záběr jako prase velký. A dělá to hodně, jako jak se sám prezentoval, ale já to o něm vím již delší dobu, že fakt jako to je politik takového toho starého dobrého ražení a bude jenom zrát. A teďka bych chtěl k těm volbám. Těch témat je samozřejmě hodně, že jo, už jsme změnili LGBT, potom Great Reset, pak by se mohlo mluvit o Kingstonském měnovém systému, o tom, jak nás zradil Babiš s Ruskem a podobně, ale podle mého názoru bude tyto volby rozhodovat COVID. A když jsem se dneska díval dokonce na seznamu, kde z 30 tisíc respondentů v anketě na Seznamu, jo, který je takový jako spíš liberálnější, tak z 30 tisíc lidí 30% říkalo, že se nenechá očkovat, jo, na tamnější anketě. Tak si myslím, že tady toho by se měli SPD chytnout, protože já si myslím, že hodně lidí jako mezi SPD je takový, že prostě jsme opatrní, že jo, než aby jsme na sebe dělali nějaké experimenty, experimentální vakcínu, takže ano, si myslím, že toto přesně bude jedno z hlavních témat, no, a potom ještě by se to vlastně, protože toho bude využívat i Babiš, Andy, a jak by se mu mohlo vpálit do ksichtu, jak měsíčně protestovává miliardy, za co by mohlo být postavené x nemocnic, x lůžek, zaplacené x doktorů, jak třeba udělal polní nemocnici, z nich jedna stála půl miliardy, kde nebyl jediný člověk a podobně. No, takže já si myslím, že toto bude hlavní téma a přeju SPD co nejvíc, jako nejvíc štěstí, a ať se daří a panu Kobzovi, ať se dostane samozřejmě do sněmovny a ať s nima zatočí, s těma šmejdama o kriku. Díky moc. Děkuji velice. Děkujte za určená slova. Fakt je, že za mnou taky chodí lidi, ptají se mě, jestli se nechám očkovat, nebo jestli se nenechal očkovat. Tak jim říkám podle pravdy, jako nenechal, protože nedůvěřuji rychlo kvašený vakcíně. Říkal jsem, já si počkám na tu ruskou, až bude. Říká to víc lidí. A na druhé straně, co říkáte tomu, že už začínají naši zdravotníci uvažovat a právníci hledají cesty, jak udělat zákon, že by bylo očkování proti covidu povinné. Já se taky nehodlám očkovat. Já jsem covid prodělal, měl jsem to opravdu zlý, mám spoustu těch protilátek teďka, takže nevím, proč bych se měl nechat očkovat. A navíc, když by mě to postihlo, tak nasadím okamžitě izopinosin a bude to lehké, jako většina těch případů v takovém stavu. Ale co říkáte na to, že uvažují o tom, že by to bylo povinné? No, mě spíš pobavilo to, že vlastně je tam ta loterie o kecky anebo o mobil. Jo. Protože mě to připomnělo tu účtenkovku při zavedení EET. Ano. Ono totiž jako srovnávat EET a očkování je jako trochu krkolomný. Ale když si uvědomíme, že v obojí to platil stát, to znamená my z našich peněz, jo, tak pak už to začne zapadat do sebe. Jo. Ano, že ano. Prostě když se něco nepovede, když prostě něco se vnucuje lidem, co lidi nechtějí a čemu nevěří a o čem si nemyslí, že to je dobrá cesta, tak k tomu ještě natáhnou nějaký bonus, ale který zase zaplatíme my. A to si myslím, že jako není,
není dobrý nápad, že to není správný. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážení přátelé, kamarádi a vážení prostě spolubojovníci, Pepa ze severu. To je výstižné, děkujem. Tak já jsem od začátku právě členem SPD a musím říct, že to je klasika před těma volbami, nás budou špinit víc a víc a bude těch komentářů budou jakoby víc agresivnější a tak dále, než dokud neproběhnou volby. S tím už jsme smířený, že jo. My jsme, nebo teda já jsem přišel o hodně přátel v té době, jsem byl rasista, xenofob, že to všechno známe, furt to je dokola. Hele, vy jste mě připomněl jednoho mého kamaráda, který má vizitku, je tam napsaný jeho jméno a pod tím je napsaný rasista, xenofob, islamofob, fašista, nacista. A je to tam prostě vyjmenovaný všechny tyhle ty přívlastky. Ano, jo. Ano. A o tom to je, takže tohodle vůbec nekoukat, ale spíše chci apelovat právě na posluchače a na rádoby ty vlastence, kteří budou volit, dejme tomu, třeba tenhle ten volný blok, co se snaží schrapsnout ty nerozhodní hlasy, tak máte v přátelích většina lidí, tak ty lidi si pamatujte. Pamatujte si je, protože až přijde období těžké, tak na ně se nebudete moc spolehnout, na tyhle lidi. Jo? Protože věří něčemu, co nemá cíl. Jo? Protože pan Volný, nezlobte se na mě, pan Volný je prospěchář. Jo? S panem Marianem Bojkem. Oni se vyšplhají po zádech SPD, jo, potom se snažili tam mezi tím období založit nějaký jednotní, jo, který jim klapli a teď využili situace COVID. Jsou to opravdu takovýhle lidi, kteří takhle přemýšlejí narychlo a využili a zneužili toho COVIDu ke svůj prospěch a ke svému zviditelnění. Jo, a opravdu lidi, nevěřte těmhletěm lidem, reparát nebude. Pan Jiří Kobza to tady řekl velmi krásně, řekl to tam na začátku se vší parádou a klobouk dolů, děkuju moc a držím palce SPD a jo, ještě jsem chtěl říct, dal jsem zase na sebe člověka, který k volbám nechodil a teď mi řekl, že bude volit pana Okamuru, jo. Takže další člověk... Takhle se to má dělat. ...jsem otevřel oči a prostě mluvit s těma lidma a říkat jim, co nás čeká a co nás nemine. Přesně, jo? Takhle se to má dělat, Pepo. Dobře to děláte. Děkuju. Děkuju moc. Děkuju taky za podporu pro SPD. Taky a hezký zbytek večera. Dobrou noc. Mám taky. Naschle. Tak co na to říct, na tohle ten telefonát. Pepa ze Sevoru je kovaný, zaprvé kovaný příznivec Svobodného rádia, či rodiny Svobodného rádia a SPďák. A já si myslím, že podle mě, já bych to podepsal každý slovo, který řekl. Protože já to říkám tady dlouho, je potřeba s těmi nerozhodnými lidi mluvit, přesvědčovat je a říkat jim fakta. Ne nějaký oblbovačky, fakta. Vy jste přeložil do běžného jazyka to, co já jsem myslel těma potulnýma kazatelema. No ano. Jo? Protože my jsme potulní kazatelé, mluvíme s lidma napřímo. Víte dobře, že i Tomio prostě chodí mezi lidma, mezi davama lidí, prostě chodí si tam s nima povídat, všichni si s nima chodíme povídat, ale jako ti příznivci, kteří pochopili, o co nám jde a kteří chápou závažnost té situace teďkon, tak v podstatě je jejich povinnost a jejich poslání prostě to poselství nést dál, říct jako lidi, pro boha, probuďte se, zvedněte se z těch kanapí, odložte to pivo a pojďte volit, protože když to neuděláte teď, druhou šanci mít nebudete a budete riskovat, že prostě děti vám budou chodit plivat na hrob za to, co jste tou svojí pasivitou jim způsobili. Ano, ale to tak. Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan ze Slezska. Budu se dneska snažit mluvit pomalu, že to ten. Chtěl jsem pana Kobzu vychválit za tu pravdu, syrovou pravdu v první hodině. To bylo jako perfektně. A s Pepou ze Severu ve všem souhlasím ohledně volného bloku, že to fakt je vlastně podvodník. A chtěl jsem zjistit, že čtvrka je šťastné moje číslo a mám sestru v Praze, která bude určitě pana Kobzu volit.
od 12 roku mladší a ona říká, že bratra se musí poslouchat. Stačí. Takže ona děkuji velice. Roku, je Praze, takže já to věřím, vidím to optimisticky v té Praze a hlavně, jak jste říkal, druhá šance už nebude. Takže díky za pěkný pořád a ať se vám daří ve všem a dobrou noc budu poslouchat. Dobrou noc, Bohdane. Děkuji. Tak co na to říct? Nic? Tak mému další telefonát. Dobrý večer. Slyšíme se? Stiš se si rádi a můžeme hovořit. No, dobrý večer, tady je Stan z východních Čech. Před chvíli jste mluvili o tom, že téma těch voleb bude taky ten covid. A já bych chtěl upozornit na jednu věc. 30. června rozhodl ten nejvyšší správní soud o nezákonnosti toho, že ty, co prodělali covid a ty, co mají naměřené protilátky, jsou v nerovném postavení. A já jsem vůbec, je ticho po pěšině a žádná politická strana se tohle z toho nechytla. To je jako velký fakt, že všichni ty lidi, kteří prodělali covid a nemají na to papír, a mají jenom naměřený protilátky, tak jsou v nerovnoměrném postavení ty, co mají papír, že prodělali covid. Tak já si myslím, že by se toho mohla SPD chytit a vyvolat nějaké jednání. O tom no, to už asi nevyvoláme, protože zítra je poslední den a tam je ten program už přeplněný. Poslední den sněmovny. Jo? Já vím, ale to by pomohlo strašně lidem. Strašně lidí má ale protilátky. Jasně, já vám naprosto rozumím, máte pravdu, já to vidím taky, ale uvědomte si, že prostě nás je jenom 19 proti 200 a pořád ještě v té sněmovně, i když jsme testovaný, tak pořád ještě tam sedíme s těma náhubkama, čemuž já nerozumím. Chce mluvit nějaký novináře, aby to teda trošku rozvířili tuhle věc. Jo, protože nejvyšší správní soud rozhodl o nezákonnosti toho nařízení ministerstva zdravotnictví. Tak já vám k tomu řeknu fakta. Když si chvilku vydržíte poslouchat. O tom se hovořilo i na vládě, prosím pěkně. A bylo řečeno, že ty testy na ty antigenní na ty látky, které podporují imunitu, tak nejsou jednoznačně zaměřené proti covidu. Já třeba mám taky hodně protilátek, ale můžu tam mít i protilátky proti chřipce, můžu tam mít protilátky proti dalšímu virovému onemocnění hepatitidě, můžu tam mít protilátky proti oparu. Jo? A oni právě na tohle to hrajou, že ty nejsou tam ty laboratoře vybavený na protilátky pouze proti covidu. A proto to nechtějí uznávat. Takhle to bylo řečeno. Ale přitom nejvyšší správní soud, já jsem to studoval, to rozhodnutí, to tam jasně říká, že ta vyhláška je protizákonná. Tak s tím někdo něco musí dělat. Tady se nechává na pokoji protizákonná vyhláška ministerstva zdravotnictví. Protože takhle, pardon, já se do toho vložím. Vlož se do toho. Pakliže tady je ustanovení soudu, že se jedná o nezákonnou záležitost, potom je to už záležitost nikoli v parlamentu, ale ministerstva spravedlnosti a justice jako takové, aby proti tomu zasáhla, protože tím pádem vlastně oni už mají de facto ten soudní případ otevřený. Aby se to dostalo do médií, aby to někdo rozvířil. Jo? Protože tam je přímo, tak si to znova přečtěte, to rozhodnutí, to je perfektně napsané to rozhodnutí nejvyššího správního soudu, že ty, co prodělali, mají papír na to, že prodělali koronavirus, jako tady třeba pan Kapal, tak ty se nemusí testovat, nemusí se teďka očkovat, mají 180 dní pokoj. Kdežto, ty, co, jo, ale tam se jenom předpokládá, že po prodělání koronaviru ty protilátky mají, ale jenom se to předpokládá, protože nikdo jim je nezměřil. Když to ty, co jdou na ty laboratorní testy a nechají si to naměřit, tak jim je to houby platný.
Máte pravdu, je to vyplatný, protože to ministerstvo zdravotnictví neuznává s odůvodněním, že tak, právníci nerozumí lékařské vědě. Ale je to pravda, je to blbost, já s vámi naprosto souhlasím, ale ono se to zveřejňuje, ono se o tom píše. Ale ticho po pěšině, rozumíte? Ale ono se o tom píše, ale ne v mainstreamu. A žádnej mainstreamový novinář vám to nenapíše. Žádná televize to nebude říkat. Já jsem na to chtěl ano, upozornit. Ano, protože já jsem od toho očekával, že teda, když rozhodne nejvyšší správní soud, že je něco nezákonného, takže s tím teda výkony, orgány, vláda musí něco dělat. To ministerstvo zdravotnictví s tím musí něco dělat. Ale se podívejte, nezákonný stav. Když se podívejte, jak oni to dělají, že nařídějí to nějak jinak, a než to zase, když je to pořád dokola, vláda no, si dělá, ale co chce. Je to téma do volebního boje. Je to výborný téma do volebního boje. Asi ministerstvo zahraničí je, ministerstvo zdravotnictví je Babišovo, tak je potřeba do něj trošku šťourat. Dobře, díky za zavolání. Děkuju vám. Naschledanou. Tak, Majkovzo, co k tomu říct? No, k tomu se toho moc říct nedá, protože, jak říkám, pakliže je zjištěná nějaká nezákonnost, tak potom orgány, které jsou činné v trestním řízení, mají zasáhnout a mají to přímo z justice. Takže tam už by ten proces administrativní měl běžet autonomně. To přece neznamená, že jako soudce něco rozhodne a pak to strčí do šuplíku. Když rozhodne, že je něco nezákonné, tak to musí posunout policii, aby jednala. Podívejte se na to. Nebo potom ten soudce se dopouští nezákonnosti. Podívejte se na to, že nejvyšší správní soud už několikrát vynesl rozsudek nebo nález, usnesení, že nejsou zákonné zavírání těch veřejných prostor, tělocvičit a tak dále, tak oni vyhlásí vyhláškou zase nějak jinak a řeknou, že to je něco jiného a čekají, až to zase ten soud, nejvyšší správní soud, až to zase zruší. A tak je to už celý rok. Neustále dávají lidem v podstatě oprátku na krk a ještě to policajti pokutujou. A neustále je to rušený a je to pořád dokola. Vždyť zrušil nejvyšší správní soud, přeci zrušil i povinnost nosit ty odstupy a nosit ty roušky a tadyhle ty věci. Ale podívejte se, když půjdete bez roušky do nějakého supermarketu, tak vás ty ostatní lidi ukamenujou. No, protože jsou vyděšený. No přesně tak. Rozumíte, pane Kapale, vyděšeným občanům, když je bída, srapa neštovice, tak se nejlíp vládne, tak to musíte vyděsit, aby prostě se báli něčeho víc než svojí vlastní bídy. Já se obávám, že nebude stačit... Přečtěte si toho, jak se jmenoval, ten z toho 13. století, Machiavelliho. Machiavelli, jméno vladař. No. No, znám, ale jdeme dál. Mám tady dotaz od posluchače Pavla. Dobrý večer. Pane Kobzo, co říkáte tomu, že jsem se dneska dočetl na mainstreamu, že bývalý člen SPD, za kterého byl zvolen do pražského zastupitelstva, pan Vašíček, teď na Facebooku oznámil a v novinách jsem to četl, že bude kandidovat na prezidenta za Piráty. Co tomu říkáte? Posluchač Pavel z Prahy. Nejlepší vtip dnešního večera. Ale já jsem to taky čet. Hele, dokonce to on dal na Facebook. Pan Vašíček, prosím vás pěkně, může psát a říkat, co chce. Já s ním nemám vůbec nic společného. Jo. A je teda bývalý člen SPD a teďko prostě se pohybuje tak, jak se pohybuje. Já k tomu nemám co říct, já to nemůžu komentovat, ale fakt je, že jako tohle se mě pobavilo. Dobře, bude kandidovat na prezidenta za Piráty. No kandidovat může kdekdo, že jo? Otázka. No když se žene 20 poslanců anebo 50 tisíc podpisů, proč by nemohl, že jo? Ano, anebo asi 10 senátorů. No. Jo, takže...
Je to tak, anebo 50 tisíc podpisů, je to přesně tak, tak proč by nekandidoval právě na... Teď poslední otázka, teďka ještě někdo volá, tak máme telefon, ať dáme prostor posluchačům, tak prosím. Dobrý večer, zase já, paní Irena. Dobrý večer. Dělat? Prosím vás, já se nenechám očkovat, opravdu, já fakt umřu raději hlady, budu stávkovat. Já se fakt nenechám očkovat, i pojď jsem vynadala a zatrest, že takhle pošpinijou tady tyhle SPD, všecko daňové prohlášení i pirátské jsem poslala lidem emailem, aby to všichni viděli a roznášeli to pobytek, že jak jsou zdaňovat tady nám a krás majetky, tak mi poděkovali a řekli, že to je hrůza, lidé. Tak takhle posíláme lidem a ještě ten, co mi tu dělal, co jsem měl pokažené tady ty rolety, tak on taky řekl, že je esperiák a že bude volit. Tak jsem mu dala do ruky papíry a to dává lidem, jak jsou zdanit tady nám majetky. Tihle piráti to mají za trest, že takhle pomlouvají. A já se očkovat nenechám, anebo odsud zdrhnu. Tohle je hnus, takový koncentrák. Tohle očkování je opravdu genocida. Vylagáte se, to není vůbec žádné léčení. Tam je izoprinosin vypotit a takhle se to léčí a neočkovacím bráhem. Jinak já jsem rozčílená, nezlobte se a volím SPD. Díky, naschle. Tak ono to je tak, já se taky nenechám očkovat. A budu, v případě, kdyby to bylo povinné, tak se budu hájit slovy Margaret Thatcherové, protože oni uznávají Margaret Thatcherovou. Tak když stávkovali ty IRA, ty zavření revolucionáři irští, tak drželi hladovku. A ona jim nařídila, že jim nemají nutit jídlo. A když se jich ti novináři ptali paní Thatcherový, proč je nechá třeba zemřít, tak ona řekla, ve svobodné demokratické zemi má každý právo vybrat si smrt, jak chce. Jestliže se ti banditi nebo revolucionáři rozhodli, že spáchají sebevraždu hladem, je to jejich rozhodnutí. A když já bych řekl, já jsem se rozhodl, že spáchám sebevraždu covidem a proto se nechci nechat očkovat. To je zajímavý přístup k věci, ale já si myslím, že náš úkol je žít a bojovat. No jistě, že jo, ale to říkám, dítě je to nesmysl. Nenechat se vyděsit, nenechat se vystrašit, nenechat se zatlačit, ale musíme právě stát na svým a říkat, my jsme většina, my tady budeme rozhodovat a ne nějaká většina, ne nějaká menšina, odkud kam si, kterou podporuje nějaký řek z Bruselu, který tady v životě nebyl a bude nám chtít říkat, kdo tady má žít a kdo tady nemá žít a o tom, jak si pod nějakou záminkou nějakých šílených ekologů máme tady zničit svůj vlastní průmysl, dopravu a energetiku a vlastně i náš život jako takovej, že jo? Aby jsme pak už nakonec měli opravdu jenom ty dluhy, nesměli topit, nesměli svítit, nesměli nikam jezdit, protože nebude čím, jo. Teď si uvědomte prostě, kam to vede. Jako to je srovnatelný opravdu s tou Maovou kulturní revolucí. Velkým skokem. Těma komunama v těch táborech, kam posílali ty lidi, kteří si mysleli, že nejsou úplně konformní, že jo, aby je tam převychovali na tom venkově. Jo. A uvědomte si, že v podstatě teď jde o všechno. Opravdu jde o všechno. Jako, co víc může být důležitý než budoucnost našich dětí? Tak jenom k tomu, jak nám tady volal ten pán o těch protilátkách, tak mi poslal teďka SMS-ku lékař Pepa z Budějovic. Vladimír je přesně, jak si řekl, změří ti protilátky, ale ne typ specifické, takže ti je to takřka k ničemu, to měření těch protilátek. Protože oni nedokážou změřit ty specifické protilátky jenom proti covidu. Takže to je tohle názor lékaře, který má 50-letou praxi. Tak. Ještě tady máme jeden dotaz. Dobrý večer. Pane Kobzo, co bude váš první návrh, až na podzim vyhraje SPD volby, tedy aspoň tak, že dostane 18%, a vy se dostanete do sněmovny, co bude váš první krok, který tam uděláte? Píše posluchačka Zuzana.
To bude určitě bitva o rozpočet. A první, na co budu tlačit, bude, aby ten šílený deficit, který tam navrhuje současná ministryně Schillerová, těch 400 miliard, aby byl snížený ne formou toho, že si přestaneme půjčovat, ale formou úspor a formou šetření prostě ve všech rezortech a ve všech oborech. Protože já už jsem několikrát ministryni Schillerové vytknul přímo, jak seděla vedle mě, vedle toho řečnického pultu, že slovo šetřit a slovo úspora nemá ve svém slovníku. A první bude, že se budu snažit o to, aby se snížil ten deficit, aby se snížilo prostě to, že budeme financovat nějaké nesmyslné projekty někde na druhém konci zeměkoule, které nám nikdy nic nepřinesou, a aby jsme začali vynakládat peníze účelně. Jo. A nepotřebujeme BVPčka, který nepřeplavou Berounku, k čemu nám tady budou. Nepotřebujeme kanóny, který přestřelí Českou republiku pomalu. Nepotřebujeme vrtulníky, které jsou... Nepotřebujeme spoustu věcí. Nepotřebujeme zastaralé a předražené americké vrtulníky, když sama americká pěchota si kupuje italské Agosty. No, protože oni ty vrtulníky totiž jsou námořní a tady u nás by je ani nebylo jak zatlačit. Tak třeba na Lipně by se uplatnili. No to jo, ale oni nepřistávají na vodě, oni přistávají na lodích. Ale tam se s nima propadne to přistávací a tam je do toho. Ale nemá to kolečka, takže u nás ty vrtulníky by museli nakládat nějaké podvalničky a zatlačovat je do hangáru. Vždyť je to nesmysl. A za prvé a za druhé jsou to útoční vrtulníky. Takže je to nesmysl všechno tohleto. Máte pravdu, mělo by se tady šetřit. SPD o tom mluví úplně pořád dokola. Takže máme 9. hodinu. Pane Kobzo, poprosím o závěrečné slovo dnešního povídání pro naše posluchače. Já bych chtěl ještě jednou velmi upřímně a z celého srdce poděkovat za podporu všech posluchačů Svobodného rádia, které se mi dostalo právě v boji o kandidátku, protože jsem přesvědčený, že hráli velmi, velmi důležitou roli, stejně jako vaše aktivita. A chtěl bych ubezpečit, že pakliže budu moct pokračovat ve své práci, takže v ní pokračovat skutečně budu, protože já ji považuji za nedokončenou a myslím si, že stojí za to, abych pokračoval v tom boji, protože já mám, jak víte, dvě malé děti a mě opravdu není jedno, jak budou žít, kde budou žít, v jakém prostředí, jestli moje dcera bude moct večer ven nebo nebude moct, jestli tady bude bezpečno, nebude bezpečno, budeme mít čím svítit, nebudeme mít čím svítit, budeme jenom splácet jak šílený nějaký dluhy, který nasekala tahle vláda a ze kterých my nic nemáme, jenom prostě ty splátky. Teď si uvědomte, že teď každý z nás dluží 250 tisíc. A jestli to projde, tak to bude 290 tisíc, jak jsem říkal na začátku. Takže přátelé, držme spolu, spojme vlastenecké síly, vysvětleme členům a voličům těch malých vlasteneckých stran, že teď je chvíle na to poslat SPD do sněmovny, aby tam bojovalo. A potom přijde chvíle poslat lidi z těchto stran do komunálních voleb, aby bojovali na té komunální úrovni. Ale jinak to prostě nejde. Jinak to nedáme. A pokud bude každý koukat jenom sám na sebe, tak potom v určitém momentu zůstane každý sám a nebude, kdo by mu pomohl. Je to tak. My musíme držet spolu. Musíme držet spolu. Držme spolu a pořád ještě, aspoň podle toho řevu, jaké slyšíte, když zazněla hymna SPD, máme šanci vyhrát. Tak a já tu hymnu teď pustím ještě jednou. Teď ji tady hledám. Tak, já ji pustím teď na závěr ještě jednou. Aby jsme já se teda rozloučím mezičase. Tak. Jo. Vážení... Děkuji všem za přízeň, děkuji za podporu a ujišťuji vás, že budu bojovat dál. Tak a já děkuji jenom bych se chtěl domluvit ještě s tím, že samozřejmě o těch prázdninách neznamená, že budou parlamentní prázdniny, že se tady nebude vystupovat. Bude se tady vystupovat a já se zase ozvu. Já jsem k dispozici. Dobře, díky, takže přeju hezký prázdniny a věřím, že to všechno na podzim dobře dopadne.
To už je velmi dobrou noc všechno. Vám i posluchačům. Dobrou noc vám i vám, vážení posluchači. A pustíme si ještě jednou hymnu SPD.